A ty bleskovky ti chci položit a začnu takovou jednou, kterou jsem zmiňoval na začátku. No ty jo. Sakra, omlouvám se všem posluchačům, ale ještě jednou se dostaneme k tomu Kiroli. Koho z tady těch třech lidí by sis vybral, pokud by sis jednou musel vybrat jako trenéra? Kiro Markopoulos, Filip Grznár nebo Vladimír Pajič? Ty vole, to je nejtěžší otázka v životě. Asi Grznár. Nevím, proč jsem to řekl, prostě nevím. To je prostě, všichni tři jsou... Podle mě víš, co by tě čekalo s těma předchozíma dvouma. Tak řekneš Grznára, u kterého... Mně Grznár se líbí v tom, že dře, nebo že dřel. I když sypal, jako strašně moc sypal, tak furt zastával to, že i ty sypači musí opravdu zvedat váhy. A ne úplně všechny názory jsou špatný, co on říká. Takže aspoň v tomhle tomu se s ním zhodnu. Kdo je tvůj největší soupeř v mládežnických kategoriích? Milan Šárek. Co bude tvůj prcek dělat za sport? Tyjo, chtěl bych atletiku, aby dělal, nebo judo. Má tady na to v hlavě dobrý podmínky? Ideální asi ne, ale ono to je dobře. Aspoň nebude sparchantilej. Na Vysočině ho pěkně otrkáte. Jo, jo. Jaký by podle tebe měl být trest v IVB za pozitivní dopingový test? Myslím si, že to je dostačující asi, jak to teďka je. Dva roky. Aktuálně už... je to 4 roky. Vlastně měli jsme loni na mistrovství světa juniorek pozitivní bikinu, myslím, na clenbuterol. Každý se asi dohledá, jaká to byla, protože to byla medailistka a teďka závodila v NPC, na amatérských soutěžích. Má se 4 roky stopku. Tak jestli to jsou 4 roky, tak to si myslím, že je dostačující. A druhý test, teda, když bude, tak už je doživotní, ne? Asi. Tak, souhlasím. Další otázku jsem tady měl. Měli by být fanoušci členy rozhodcovského panelu, to znamená online, pokud jde o soutěže, jako je Olympia. To znamená, pokud má Olympia, řekněme, 8 až 10 rozhodčích, tak měli by být jedním z rozhodčích fanoušci online, kteří měli jeden hlas a společně by ten příklad milion fanoušků odhlasoval, komu připadne ten jejich bod. To je zajímavý. Nevím, jak by to technicky bylo možný, ale... Nějaká anketa, to už jako byste... zajímavý to určitě je a to už nějaký... souhlasil bych. To už by se vymyslelo, to technický, ale podle mě by bylo super, kdyby fanoušci měli možnost se zapojit. O to větší zájem by oni možná projevili o tu soutěž. Aha. O to víc by fanoušci mohli investovat do té kulturistiky. To znamená, museli by sledovat živý přenos, který by se spoplatnil. Například Igor Kopček napsal takový článek o takové fantazii Olympie 2022 a píše tam o tom. Hodně, hodně zajímavá myšlenka. To podle určitě. Kdo je pro tebe nejlepší kulturista současnosti? Jako v amatérské divizi, nebo... Nejlepší kulturista současnosti, a nemyslím tím, že je největší, myslím tím, o kom si třeba myslí, že má nejlepší postavu, protože já osobně vnímám kulturistiku tak, že nejlepší postava rovná se nejlepší kulturista. Tak já dlouhodobě obdivu Korejce Yuen Kryu, nebo jak se... Je Hyun Kryu. Yuen Kryu, tak ten se mi líbí, no. I když má nedostatky, i tam bych našel, ale líbí se mi on strašně. Tak to jsme asi jediný dva lidi v Česku nebo na Slovensku, který tady to řeknou, ale taky to bereš, takže kvalita je nade vše. Jo. A na objemy vlastně záleží až po té kvalitě. Přesně tak. Máš tady to jmenáty Bonaka? Jo, to strašně moc se mi líbí Bonak. Mm-hmm. Letos míň se mi líbil, ale líbí se mi. Oni prostě museli zkusit něco jiného. On nechtěl být znova třetí. Riskli to, nevyšlo to a vím, že příští rok vymyslel něco nového. Mimochodem. Novej týmový kolega Williama Bonaka u Nila Hila je Bikrami. Jsem zvědavý, co z něj vykřeše. A myslím si, že to byl od Bikramiho dobrý tah a doufám, že přijde menší, ale kvalitnější. Tak, on musí přijít o hodně menší, protože měl loni přes 300 liber na semifinále. To je tank. Měl 140 kilo. Tak ale když ho tak teďka vemu, tak stejně třeba Ježíšmarja. Rolly Winkler, nevím, o kolik je lehčí, ale vypadá mohutnějc než Bikrami. Tak, když se postaví vedle sebe, tak Rami je samozřejmě širší, ale svaly Rollyho jsou větší. Rami vlastně i těží z té svojí stavby, kterou tam nikdo nemá. Aha. Kdo se ti nejvíc líbí z minulosti? To znamená, kdo je nejlepší kulturista v historii, řekněme.
Historii. Hodně se mi líbil Ronnie Coleman. I když byl brutální, potom už samozřejmě tam bylo břicho a tohle, tak líbil se mi strašně on. A že Kevin Leveron, Flex Wheeler, to jsou taková trojka jako... Mm-hmm. Nejlepší československý kulturista aktuálně? Aktuálně? Jo, je to hodně těžký, no. Výsledkama asi Lukáš Osladil, ale pohledově tak, jak se mi líbí, tak... Jo, československá, no. No. Milan Šádek, Kryžo, no. Mm-hmm. Těžký takový, no. Dobře, řešili jsme, kam to dotáhne Michal Kryžánek. Zmiňoval si top 6, že vidíš celkem reálně na Olympii jednou. Kam to dotáhne Milan Šádek? Já si myslím, že je taky daleko, no. Má líbivou postavu, nedokážu říct výsledek, ale myslím si, že i jemu za nějakých určitých podmínek by ta top 6 taky by mohla být. Co tě za tvou soutěžní kariérou naštvalo v tom světě kulturistiky vůbec nejvíc? To, že jsi musel jít do Prahy vlakem a nedal ti tam těch 7,5 tisíce a chtěl jsi to tam vypálit? No, tak to že mě to naštvalo, tyjo. Tady jim, z hlavy takhle to asi nevypálím, člověče. Bylo těch věcí víc, třeba tady ta byla jedna z nich, no. Ale spíš chování některých lidí, no.